To je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstáváme, Bobku, vstáváme, cvičíme. Co to tu vyvádíš, Bobe? Sundej si klapky z očí, ty ospalče, a rozhejbej si tělo. No, ale na budíku je ještě noc. Koukni, Bobe. Co jsi to proved, Bobku? Z toho může být ještě pěkná šlamastika. Asi budeš mít pravdu, Bobe. Už to asi začalo. Podívej, dny v kalendáři jdou pospátku. A já mám jít po prázdninách poprvé do školy? No, a takhle se toho nedočkám. A navíc se mi ztratil nový trojúhelník. A není to náhodou támhle ten? Ano, ano, přesně takovej. Ale trošičku menší. Já měl trošičku prťavější. Jdeme na jeho, tě urč, Bebob, čebem. Proč mluvíš pospátku, Bobe? Promiň, Bobku, ale myslím, že je nás víc, Karim ruplo ve věži. To vypadá, že jsme v jiném století a všechno se pohybuje pospátku. Hele, mládenci, bloudím tu mezi póly řádku let. Netušíte, kudy na sever? Račte si vybrat, pane profesore. Ale jak je vidno, světové strany se asi zbláznily. Vy uličníci, děláte si šprťouchlata z univerzitního profesora. Píši vám 18 nedostatečných za drzé chování. Je to jasný. Letíme proti proudu času. A můžej za to ty, Bobku. Bobe! Bobku! Čau! Čau, Vajs! Hele, králíci, a my si zpestříme jídelníček. Proti kurdějím se v literatuře doporučuje kyselé zelí, pánové. Hrom a blesky nechte tý gastronomie a puste se okamžitě do rajonů. No a hoďte sebou. Tahle paluba neviděla hadr dobrých 200 let. Podle mého názoru to bude nejméně 500 let, Bobe. Moc si nestěžuj, Bobku. Podle těch podvlíkaček to odhaduji na 2000 let. Hele, a jsou tu i starší kousky. Ta podlaha bude jako zrcadlo, jasný? Když zrcadlo, tak zrcadlo. Hotovo, admirále. No tohle, ty uličníci nám vyměnili palubu. Poplach! Všichni muži na palubu! Pomoc, je, minkote, no, to je náš konec. Bobku, zaber, nebo nás to semele. Kdy tohle přestane, Bobe? Já mám pocit, že to teprve začíná, Bobku.
Tak s tímhle už se musí něco udělat, Bobe. Máš pravdu, Bobku. Tohle je úplně jiná pohádka. Já chci domů. Takže musíme nejdřív spravit toho budíka. To chce fortel. Ne, právě naopak. To chce lehonkou packu. Ještě dotáhnout šroubek a je to. Funguje to, Bobku. Je to výborný, Bobe. Už letíme opět, jak má být. Rovnou za nosem. No už bylo na čase. Musíme to rychle dospat. Nepřetáhl si, Bobku, ten šroubek? Určitě ne. Děje se něco? Ale nic. To bude v pořádku. Dobrou. Víš, Bobe, kolik století jsme už nespali? To teda nevím. Kolik? Řeknu ti to přesně. Moc. A teď dobrou noc. Dobrou, Bobku.